Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 4. 14. 69. 20. 70. 12. 47. 54. 27. 60. 1. 44. 48. 43. 3. 31. 74. 28. 10. A číslo 53. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 7, 0, 0, 5 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.